Přemýšleli jste o rekreační chatě, kam byste rádi jezdili s rodinou trávit volné chvíle, kde byste mohli nejen relaxovat, pěstovat ovoce a zeleninu, ale i pořádat grilování s přáteli? Zdravíme vás z Hradčanu Tišnova, kde bychom vás rádi pozvali na prohlídku pohádkové třípodlažní chaty s pozemkem o výměře 752 metrů čtverečních. K chatě se dostanete po zpevněné cestě a pohodlně zaparkujete za bránou na krytém parkování. Před chatou vás přivítá houpačka, bazén, posezení pod slunečníkem a kaskádovitě uspořádaná zahrada se zahradním domkem na nářadí, kompostér a vlastní studna s čerpadlem k zalévání zahrady. Na terase najdete grill, udírnu a za chatou i velký sklep k uložení plodů ze zahrady. V tomto podlaží chata nabízí pokoj s krbem na tuhá paliva, kuchyňskou linku, kterou využijete při grilování, mrazák, koupelnu se sprchovým koutem a toaletou. Vyjdete-li do druhého patra, přivítá vás opět terasa s posezením a slunečníkem, obývací pokoj s pohovkou, kachlovými kamny, kuchyňským koutem s plynovým vařičem napojeným na plynovou bombu, troubou a lednicí s mrazákem. V tomto patře je koupelna s vanou, umyvadlem i toaletou. Po venkovním schodišti se dostaneme do podkroví, kde je poslední z pokojů určený nejen ke spaní, ale i k odpočinku. Pro vaše pohodlí je i tady toaleta s umyvadlem. Získala si tato chata vaše srdce a rádi byste se dozvěděli více? Neváhejte nás tedy kontaktovat a sejdeme se tu společně na osobní prohlídce. Váš realitní makléř Konečný Jan a Bohdana Polgárová, Remax Deluxe, Brno.